Takže co vychází v lednu za tituly, abychom to jakoby namontovali do toho programu, který máme. Let's go. První hry. Třeba netradiční princ z Perzie. Zpráva britské polní nemocnice. Pořádná bojovka. A i vylepšené The Last of Us Part 2. A my jsme tady, abychom vám všechny hry představili. Tak pojďme na to. Vítáme vás v roce 2024. Doufáme, že jste si užili vánoční svátky a oslavy nového roku. Videoherní svět se už brzy probudí a začnou vycházet první hry. Třeba netradiční princ z Perzie. Zpráva britské polní nemocnice. Pořádná bojovka. A i vylepšené The Last of Us Part 2. A my jsme tady, abychom vám všechny hry představili. Tak pojďme na to. Tak. Nový rok odstartujeme nostalgií. Vzrušení z 16-bitových závodů z 90. let je zpátky. Díky nové kolekci si můžete zahrát kompletní sérii Top Racer, včetně úplně nové hry Top Racer Crossroads, která obsahuje nové automobily. Tak kámo, tak jestli tohleto je v seznamu, tak to je teda hodně slavý měsíc normálně. Je vás 4 arkádové závodní hry a více než 140 tratí po celém světě i mimo něj. Samozřejmě nemůže chybět rozdělená obrazovka, abyste si mohli zahrát s kamarádem hezky z očí do očí a poměřit své síly na trati. Nebo můžete vyzvat kohokoliv na planetě v online režimu. A to je top. Dobře. It's always easy keeping oaths and promises in the light of day. Predictable everyday life. A top je i nostalgie, a když už jsme u ní, nechtěli jste se někdy cítit jako Alan Alda, Loretta Swift, Gary Burghoff nebo Mike Farrell? Z Meše. No já rozhodně, na Meš se totiž kouknu klidněji párkrát do roka a zavzpomínat si na něj teď budu moct i u War Hospital. Píše se rok 1917 a vy se stanete majorem Henry Wellsem, britským polním zdravotníkem v důchodu, kterého opět odvedli a vtrhli do noční můry první světové války. Ne té korejské, bacha na to. Ovšem i tady se nebude zabíjet, jasně, ale zachraňovat. Jako velitel polní nemocnice budete bojovat s nedostatkem lidí i zásob, ale přesto se stanete poslední baštou naděje pro bezpočet vojáků na francouzské frontě. Musíte ošetřovat strašlivá válečná zranění a budovat zařízení, zatímco kolem vás v ohlušující blízkosti vybuchují dělostřelecké granáty. A teď z toho mám hroznou chuť zahrát si simulátor Meše. Tak já mám, to zní strašně zajímavě, ale teda přemýšlím, jestli bychom toto chtělo hrát někdy. To je zajímavý. To je jakoby zajímavý koncept, ale že bychom to chtěli jako hrát, to asi úplně ne. A yes. Nemáš náhodou ještě větší chuť si zahrát tvojí oblíbenou hru v nové podobě? A jsme u toho. Heroes 3D? Ne, Gelu, ne, myslím tím Princess Takže Perzie. Takže 18. ledna se píšu, všechno klaplo, jo. Tak bychom si teď možná povídali o remakeu Princess Perzie, Písky času, ale místo toho tady máme nového hrdinu v akční dobrodružné plošinovce zasazené do mytologického perského světa, kde můžeme manipulovat s hranicemi času a prostoru. Takže ano, i v tomto případě bude Gelu možná vzpomínat na staré dobré časy s legendárními prvními díly. Z našich dojmů jste se mohli dozvědět, že jsme byli v celku nadšení. Ne, že Gelu byl nadšený. Tak jen menší rekapitulace. Hraje se za Sargona, který musí v prokletém městě Mount Quef zachránit uneseného prince. Pokud si budete chtít hru nejdříve vyzkoušet, tak od 11. ledna bude dostupná i demo verze. Já tomu dám šanci a uvidíme, co to budeme dohrávat, no. Jako myslím si, že by to mohlo být aspoň porovnatelně dobrý, jako třeba Ori. I tam o tom jako dost pochybuju, no. Uvidíme. Já už poctivě trénuju a dohrál jsem včera večer Prince dvakrát. Nicméně teďko se musíme podívat na Bulletstorm VR. Nakopávání zadků a old school styl si rozhodně necháme líbit. Pokud vy také, tak si ho budete moci dopřát právě v Bulletstorm VR. Brutální střílečce v kůži horkokrvného vesmírného žoldáka Graysona Hunta. S ním se ve virtuální realitě budete probojovávat napříč nepřátelským světem. Proklestit si cestu skrz zmutované hordy můžete také jako drsná žoldácká kočka Trisha Novak. A pokud nemáte VR, tak doporučujeme původní verzi pro počítače a konzole.
Vypadá to hrozně, to je tak to je VR-ko, že jo, to se jakoby špatně porovnává. Yes. A pokud nemáte virtuální realitu, ale chtěli byste si zahrát nějakou úžasnou hru, tak pro vás máme přesně tohle doporučení. Tak je to starý, dva roky. Dobrodružství Ellie a Abby zanechalo stopy na každém z nás. Jo. To jo. Někdo byl z příběhu nadšen, jiný ho nemohl vystát. A někdo prostě čeká, než to taky sfilmujou. Pochopit se dají oba pohledy. Podle mě ne, ale dobře, je to ve scénáři, musím to přečíst. Pro ty z první kategorie, třeba mě, případně pro ty, co ještě The Last of Us Part 2 nehráli, přichází graficky vylepšená verze s novými herními režimy, plnou integrací ovladače DualSense a dalšími možnostmi. Nejvíce zaujmou tři vystřižené úrovně zraného vývoje, které v původní hře... To bude za 70 euro? Ne, tohle to myslím, že má stát 10 euro. A ono to je veliký upgrade s tím, že tam má být právě nový herní mod. Je to de facto jako když vycházel takovej ten balík na toho Hitmana 3, kam oni přidávali ten roguelite režim. Nebyly Stoky, Party v Jacksonu a Lobby. Čemu dělají remaster? Ono to je kvůli tomu, že Last of Us 2 původně běžela jako PS4 native, tak tohle to je PS5 native. Takže tato verze už má konečně fungovat plně ve 4K, právě jakoby na konzolích nové generace. V divočáka. Přitom si vychutnáte hodiny nových komentářů o vývoji hry. Pokud byste raději něco akčnějšího, tak je tady roguelike režim přežití. V něm naopak zažijete komplexní boj. Úkolem je přežít co nejdéle při náhodně generovaných střetnutí s různými nepřáteli na nezapomenutelných místech The Last of Us Part 2. Jež vyvrcholí napínavými souboji s bossy. Lákadlem je možnost hrát za různé postavy, jako jsou Dina, Jesse, Lev, Tommy a další. Třetí novinkou je volná hra na kytaru s novými nástroji a čtvrtou potom speedrun režim. Jestliže už máte původní PlayStation 4 verzi, tak budete mít možnost upgradeovat na PlayStation 5 verzi s novým obsahem a vylepšením. Cena bude 10 euro, tedy zhruba 250 korun. No, to je super v pohodě. Dobrou, hochy. Dva impozantní hrdinové. Ona vychází nová Yakuza? Proč o tom nevím? Které svedl dohromady osud, nebo možná něco zlověstnějšího. Ichiban Kasuga, nezastavitelný smolař, který se zas a znovu dokáže odrazit ze dna, a Kazuma Kiryu, zlomený muž, který se potýká s posledními dny svého života. Jejich cesta začíná v Japonsku a v dobrodružství rozprostírající se přes celý Tichý oceán. Aha. A dostaneme se v něm až na Havaj. Užívat si budeme souboje v dynamických RPG bitvách s rychlým spádem, kde se vaší zbraní stává samotné bojiště a všechno je povoleno a nepřeberné množství aktivit taktéž. Když už toho na vás bude moc, můžete se zbalit a vyrazit na dovolenou na ostrov. Už jedu! Tady budete sbírat věci, stavět dům, podnikat dobrodružství a máte dokonce možnost předělat celý ostrov tak, abyste nalákali turisty všeho druhu. Já bych tomu kámo chtěl dát šanci, ale úplně vidím, jak to dopadne, ty vole, jo. Úplně to přesně vidím, jak to dopadne. Si dávejte pozor na nezvané hosty. Naštěstí vše vždy vyřeší baseballová pálka. A poslední tak jen teda, jo? Yes. A v následující hře zase všechno vyřeší naše pěsti. Přesněji v nové generaci Tekkena, kde se pěst setkává s osudy. Tekken 8 pokračuje v tragické sáze o pokrvních liních Mishima a Kazama a jejich nenávistných zápasech mezi otcem a synem, které otřásly světem. Příběh o růstu a odhodlání Jina Kazami značí novou kapitolu této ságy, která pokračuje 6 měsíců po skončení posledního zápasu. Nový bitevní systém Heat posiluje agresivní povahu bojů a zároveň zachovává jedinečné vyznění a taktiku série. Intenzitu bitev výrazně zvyšují zničitelné arény. Příběh doplňuje nový režim Arcade Quest pro jednoho hráče. V něm si vytvoříte vlastního avatara a prožijete svůj nový život ve stylu Tekken, takže věčně zmácený. Musíte se probojovat přes celou řadu rivalů v několika arénách a učit se nová kompa, takže vhodné i pro hráče nepolíbené Tekkenem. Vybrali jste si? Pokud ne, tak se můžete pustit do restů z předešlého
nového roku a těšit se na další měsíce. A nebo se pro jistotu podívat i na naše webové stránky, případně na toto shrnutí, kde jsou i další tituly, které vychází tento měsíc a jen se nám nedostali do videa. No oni se jako dostali do videa, Gailu. Pořád tady jsou, ale chápeme, nedostali te... Tak, názory čete. Já se pořád tak nějak myslím, že není špatný nápad zkusit ty Baldur's Gatey. Akorát mám blbej pocit, že to asi úplně jako nedohrajeme v nějaký rozumnej čas, ty bláho. No, jakože de facto teďko 16 dní nevychází jakoby reálně vůbec nic. No. Takže já bych prostě mohl třeba během toho týdne, nevím, prostě jakoby dělat píčoviny, prostě srovnat se a pak prostě asi v sobotu to ty vole prostě pustit, no. To by asi šlo. Bude lepší únor. Ne, mě spíš jde kámo o to, že já potřebuji Baldury hrát v měsíci, kde se neděje nic. A tenhle den je vážně úplně jakoby dead, jo? Takže to možná není úplně špatný nápad. Video. No oni se jako dostali do videa, pořád tady jsou, ale chápeme, nedostali tu péči, ten prostor. Tak bych tak rád péči a prostor, alespoň takovou, jakou věnujeme našim videím. Budeme se na vás těšit u dalších z nich. Ahoj. Děkuju, Rafaeli. Únoru vychází Final Fantasy, jo.